budeš vracet, se to už nezvala dost, ty vole. Když to maminky lezly ven. Ne, včera a dneska. Ještě máte si s tím jedete? To se ne, ale... Maminko! To dočtěte do konce. Jo, ty na to museli vidět. Ne. Maminka. Du musst Ägyptier Emirant haben. Co? Já pak budu krávat, to jsem se to nejkonec. Tak se to drže. No ty si nám to tím řekla, že tam nejdem a já už jsem se s tím smířila. Jo. Děkuji moc. Ty jsou nádherný. Ne toho. Takhle by to nevyšlo na dokonce naloženo, aby vůbec nepustili ten náklad. To je jako slovo, ne? Dejte dolů, že mám ten telefon. To nevadí. To je nádhera. Mě je strašně líto, že ty kytky nevydrží na výuky. No, nevadí, tak se dáte do dětského pokoje, dneska si včera nebude sebou. Můžu jako... Jo, děkuji. To si nemusíte nechávat? No.